Tahle situace už se udržuje relativně dlouho. Přeju vám pěkný večer. V době karantény spolu s Jaroslavem Uhlířem povzbuzoval veřejnost ze svého obývacího pokoje zpěvem, že nesmí být smutno, natož aby se brečelo. Od pondělí se vrací na prk na divadla Járy Cimrmana. Jak se těší na diváky a jak prožil karanténu? Zeptáme se dnes v interview ČT24 herce a spisovatele Zdeňka Svěráka. Mezi opatření, která mají vydržet nejdéle, patří uzavření škol. Současné učení na dálku je nová situace pro učitele, žáky i rodiče. I think lecturing is dead. Země v nouzi po naučení z krize. Tentokrát o školství. Ten kontakt s těma dětma, to je prostě nenahraditelný. Jo, těšili jsme se. Na co nejvíc jste se těšili? Ve středu po 20. hodině na ČT24. iReportér se díky vám stal nedílnou součástí našeho vysílání. Každý den nám posíláte desítky zajímavostí ze svého okolí. Jste to vy, kdo bývá první na místě dění. Objevujete pro nás netradiční místa. Informujete o událostech, které by jinak zapadly. Děkujeme, že s námi tvoříte naše zpravodajství. Bereme vás vážně. Města a obce plánují stávkovou pohotovost. Vadí jim daňový balíček, kvůli kterému přijdou až o 25 miliard. S nemocí COVID-19 se v Česku aktuálně léčí 2386 lidí. Nakažených je přes 9 tisíc. Zákaz vycházení v 25 městech USA kvůli nepokojům. Mezi zraněnými jsou i protestující, i policisté. Loď Crew Dragon se spojila s mezinárodní vesmírnou stanicí, zatím se neví, kolik času tam astronauti stráví. O Čínou kritizované plánované cestě předsedy Senátu Vystrčila nad Tchaj-wan má být jasno během června. Máme pro vás další nejnovější zprávy České televize. Dobrý den.